vítáme vás v závěrečné části průvodce podáním návrhu projektu v soutěži Standardní projekty. Nacházíme se v aplikaci GRIS v záložce Projects v detailu návrhu projektu. Aplikace upozorňuje na chybějící dokumenty, které nyní připojíme. Požadavky na rozsah, obsah i úpravu a formát životopisů a zdůvodnění návrhu projektu najdete v zadávací dokumentaci v článku 3.2. Tyto části návrhu jsou označeny jako C1 a D1. Příslušné dokumenty ve správném formátu a velikosti nahrajte do aplikace pomocí tlačítek Add Part D1 a Add Attachment Part C1. Další podmínky týkající se maximálního počtu stránek a velikosti souboru naleznete v zadávací dokumentaci. Další přílohy vložte v části Add Attachment. Zde vyberte typ přílohy a vložte dokument. Veškeré přílohy musí být ve formátu PDF. Pokud chcete, aby se na vyplňování návrhu podíleli i vaši kolegové, přidejte v detailu projektu v části Users uživatele. Pomocí tlačítka Edit User vyplňte uživatelské jméno, které příslušná osoba používá pro přihlášení do aplikace GRIS. Z nabídky pro něj zvolte požadovanou roli. Administrátor je uživatel s právem přidělovat role dalším uživatelům projektu. Pokud projekt v aplikaci založíte vy, automaticky se stáváte administrátorem. Tuto roli můžete v případě zájmu svěřit i dalším uživatelům. Editor má právo přístupu do projektu, včetně možnosti provádět úpravy. Accountant má přístup k jednotlivým částem projektu prostřednictvím vygenerování PDF souboru s finálním návrhem projektu, s dílčí zprávou nebo závěrečnou zprávou. Accountant nemá právo editovat žádnou jinou část formuláře. V tuto chvíli je váš návrh dokončen a do aplikace k němu byly připojeny všechny potřebné dokumenty. Ve formuláři ještě zkontrolujte, že se tak skutečně stalo. Povolené typy příloh najdete v zadávací dokumentaci v článku 3.2. Jednotlivé výzkumy i uchazeči mají svá specifika, ne vždy je tedy potřeba přikládat všechny typy příloh. Existují ale i přílohy, které v návrhu chybět nesmějí. Nepovolené přílohy nebo překročení stanovených rozsahů jsou důvodem k vyřazení ze soutěže, proto prosím jejich vkládání věnujte zvýšenou pozornost. Naše ukázka je pouze ilustrační. Nyní můžete vygenerovat finální PDF a znovu vše zkontrolovat. Pokud je vše v pořádku, soubor odešlete do datové schránky Grantové agentury České republiky s identifikátorem NTQ92QS. Do pole věc napište text, návrh projektu. V případě, že vše proběhlo správně, vypadá detail projektu v aplikaci GRIS takto. V těchto sloupcích status značí, že vše proběhlo v pořádku. Ne vždy se však vše podaří na první pokus. Do formuláře se proto můžete kdykoliv vrátit a provést v něm jakoukoliv změnu. Návrh projektu je pak třeba znovu uložit, finalizovat, zkontrolovat a odeslat. Stejně tak můžete vyměnit, přidat nebo odebrat přílohy. Důležité je, abyste vždy znovu vygenerovali finální PDF a požadovanou verzi opět odeslali do datové schránky. Pokud jste jen upravili přílohy a neprovedli žádnou změnu ve formuláři, tlačítko Finalizovat nebude k dispozici. Abyste ho mohli použít, upravte některé textové pole formuláře. Stačí například nakonec některého textu přidat mezeru. Poté, co kliknete myší na jiné místo v aplikaci, tlačítko Finalizovat se objeví. Důležité upozornění. Za podanou verzi návrhu projektu se považuje taková verze, která přišla jako poslední prostřednictvím datové schránky před koncem soutěžní lhůty. Nemusí jít ale nutně o poslední verzi návrhu v aplikaci.
Počítáme s tím, že pokud děláte další úpravy, pak v oddílu Project Version bude více řádků. Vždy je však patrné, která z verzí byla do datové schránky přijata jako poslední. Z technických důvodů doporučujeme, abyste svůj návrh neodesílali v posledních minutách dne, kdy končí soutěžní lhůta. Jednoduše proto, abyste měli jistotu, že lhůtu pro podání skutečně stihnete a zpráva nedorazí do datové schránky až po půlnoci. Děkujeme vám za pozornost a přejeme hodně štěstí v soutěži i úspěch ve vaší badatelské práci. Potřebujete poradit? Neváhejte se na nás obrátit na e-mail info@gacher.cz nebo na telefonní číslo 227 088 841 nebo 227 088 861.